Zdar lidi, já vás vítám u nového videa ze hry League of Legends z našeho maratonku, respektive, no z našeho maratonku, co já medu, sorry. Každopádně, dneska hrajeme Blitzcranka, opět support, myslím si, že to ale bude zábava, protože Blitzcrank je podle mě docela zábavný, jakože se na něj docela dobře dívá na toho čempiona, že to je takový zábavný čempion. Budeme na botu s Yasuem, který má 633 tisíc, uvidíme, jak to bude probíhat, protože já s Yasuem docela nerad hraju na botu. A už vůbec ne proti takové Caitlyn, která má range, no, až na zádech. What? Ale máme tady nějaký úplně main Katarina, protože se jmenuje Dagger Art, má její jako ikonku, ještě má skin a skoro milion pointů, takže to bude hodně dobrý. Ok, let's go, jsme ve hře, já doufám, že všechno jde dobře slyšet. A já pojedu do téhle hry, asi to vidím na Steel Shoulder, ne, já pojedu Relic Shield. To nám dá nějaké APčko, přece jenom máme APčko. Já bych šel invade, hoši. Já bych šel invade, máme docela pěkný tým na invade, podle mě. Já bych se vůbec toho nebál, šel bych normálně invadea. Škoda, že Renek to není, Katarina s náma nejdou. Ale uvidíme, třeba se někdo nabídne ještě. Pojďme late invade. OK, oni to nekavrujou. Nekavrujou to. Tak mu to pomůžeme. Já nemám range. Já se neměl range, já jsem tady neměl házet. To bylo obvěz, že nemám range. Au, dík. Jak to proletělo. Já hrozně nerad hraju proti Pajkovi, to je takový annoying champion. To bylo hrozné. Já jsem to tušil, já jsem to chtěl predikovat, ale pak jsem si řekl, že to nebudu predikovat. A tak dobré, máme ten smite aspoň. Caitlyn nemá smite. To je pro nás hrozně fajn, ty pojď sem, ty dostaneš takto. Pojďme ho, můžeme jít. Má slow. Ignite? On nemá ignite. Oni nemůžou nic vůbec. Oni jsou úplně fucked up, ale úplně. Úplně. Ale to ježiši. Ty vole, plácnu se asi přes ruku. Tohle jako se dalo trefit. Chill. Lol, já jsem mu to zrušil v tom vletu. Pane bože můj, to bylo hrozné, co jsem teď udělal. Dobré. Škoda, já jsem to kvěčko zazmysl, ty vole, já jsem hroznej. Je, škoda. Roleplay, můj příteli. Ten jeden plátík si tady nabídneme, oh fuck. Škoda. Tak, to jsme hráli výborně, well played Katarinka. Ty vole, kdyby neměli flashando. Ne. Dobré, já nemám nic. Já nechci umřít. Uf, já jsem přežil. A ještě Viktor. Já nevím, kde je Viktor, já se jdu schovat, já jdu pryč. Naším keríčkům nechám goldy, já je nepotřebuju, nebo jako hodili by se jeden plátík. Fuck. Lol, OK. Ten to zpomalil, jsem tam neměl zůstávat, jsem měl jít radši backa.
A tak to se dá dělat. Mám nějaký aspoň level? Já nemám ani level na tady tomu čempovi, ach jo. Lol. Ta Katarina to hraje fakt moc pěkně. To mě netrefilo. Škoda, že tam třeba nepoužil něco, no. Ježiši. Já jsem tankoval celou dobu turret, podle mě, nebo netankoval? Já mám dojem, že jsem tankoval turret. Asi netankoval, ty, jak tak vidím, on to tankoval s ten jasno, tak proto možná nešel hned pod tu turetu. To byla škoda, to byla škoda. Já jsem si to nevšiml, já jsem myslel, že on to netankuje právě, že to tankuju já. Skvěle. Paráda. A jdeme na to. Nebudu vám lhát, chtěl jsem ho vyžrat, abych měl 1-2-9, ale ta 1-2-8, ale to nevadí, to nevadí. Můžeme něco zkusit vymyslet spolem. Díky. O fuck, bacha, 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 brácho. Já mám jak pomoct už. Ten flash, viděl jsi to, brácho? Teď se mám... Jsem kokot, již já jsem tak blbej. Proč já jsem se vracel? Já jsem tam vlezl Gravesovi do toho kvečka a i tak já jsem debil. Já jsem chtěl zaflexit s tím flashem a začít se tam smát, ale jsem prostě hloupý. No. 4 na tom botu, let's go. Ale ona by měla utíct. To jsou hráči, to jsou hráči, to jsou hráči, pojď ke mně. Škoda. To by je má! Může toho zabít někdo, vy nemáte damage vůbec, boys. Vy vůbec nemáte damage. Nice, to máme, to je easy. Škoda, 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 škoda. Já mu dám ještě shield. Lol. Tak, já tam běžím. Dobře, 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 well played, well played. Já jdu vrchem. A jdu po té backlince. To nevím, proč jsem udělal. Dobré, well played. Pojďme. Nechci dostat úplně IKčko od tady toho kluka. Tak nic, jsem to zkusil na blind, že to tam třeba vyjde. Ta Katarina je docela funny, no. Ta Katarina je hodně funny. To jako chceš hrát proti takovéhle Katarině. Bum, ježiši, tak to byly nejhorší hourglázy zase. Asi na efekt. Ten zek by ještě mohl stihnout utíct. Hop, Ečko, Ečko do bezpečí. Ale ta Katarina je fakt neskutečně dobrá. Jakože 22, jako fakt když jít netr... Ty vole, a ještě k tomu Lucky, takže úplně úžasná kombinace. Jakože fakt, ale jako to je 22-08, let's go. To bychom mohli zabít. To je dead. Pojď. On to asi ne, brácho. Já zkusím utýct aspoň, já jsem totiž důležitější. Já jsem ještě baitnul tím, že mám exhaust ready, vole. Chudák ten Renekton, ty vole. Tady toto jako s tím... No ty vole, dívej se. Lol. Jako ta Katarina, ty vole, to je neskutečný. Až my budeme hrát tady Katarinu, tak takovýhle play nečekejte. Teď se toho nabažte. Najeste se tady těchto krásných playů, jo, řekněte si, fakt se toho nabažte, protože takovýhle playe nebudou. Já budu spíš tak 0-20, jako si myslím. Já fakt jako Katarinu nikdy neuměl moc. Ještě, že má tu pasivku.
Jdu ti, příteli. Kámo, to je insane, ona je nesmrtelná, ten Yasuo. Ten Yasuo není tak dobrý. Jdu ti, můj příteli. Co jsem udělal, však jsem ho chtěl zachránit. You are a retard, co jsme udělali, vole, ty šuline, však si byl mrtvej dřív, než jsme došli. I survive. Dobré, pojďme, můžeme jít. Ok, on na mě použil snad všecko, co mohl ten kluk. Tak, dobré. Dobré, well played. Nice, nádherně, úplně nádherně. Well played. Ne, škoda. Pojďme to pušnout. Vidnu ráno tady na ulici štěká pes, to musí být všichni hrozně nadšený v ulici, ty vole. Let's go. 550 goldů jenom pro mě? Já stěžuju si. Tak, já zkusím chytit někoho. Oh fuck. Jsme tak trochu dead. Nice. Nádhera. Uvidíme, jaký máme damage, to mě docela zajímá. Ale... no uvidíme. Dobré, dívejte, takže vidíte to tady, Diamond 4 prostě, ale to je to flex, takže nic. Máme, hráli jsme na ESCO 0321. Viděli jsme stejně goldu, jak náš top laner. Každopádně damage. Tady můžete vidět, že jsme prostě dali 9000 damage, což není úplně nejmíň, na to, že jsme hráli za Blitza. Říkám, dali jsme větší damage jak Pyke, což je jako divný, když Pyke je assassin, ale jako whatever. Co se týče rune, total damage dealt prostě, ten aftershock je podle mě nejlepší, hodně lidí hraje ještě Guardian, ale ten aftershock mi přijde daleko lepší. Total ally healing, podle mě Font of Life, nic lepšího tam není. Bomb plating, podle mě určitě taky nejlepší, co v tom daném řádku je, možná ještě tam je to Revitalize, nebo ne Revitalize. To je jedno, co vás prostě, Second Wind, to taky není úplně špatné, ale to bych hrál jenom, kdybyste proti sobě měli nějaké poke combo, typu já nevím, třeba Karma Caitlyn, Morgana Caitlyn, něco takového. A Unflinching, tak to se prostě hodilo, protože měli hrozně moc různých slowů, stunů a tak dále. Cosmic Insight a Biscuit Delivery se mi hrozně hodili do early, hlavně ty biskytky, které mi dávaly manu. Cosmic Insight, potom jsem měl malý cooldown na Loketa a Randuina. Co se týče posledních itemů, tak asi bych tam poslal ten Convergence a jako last item nejspíš. Asi možná Thornmail anebo Force of Nature, jedno z toho. A myslím si, že tohle je všechno. Tohle byla ta moje hra za Blitzkranga, doufám, že jste si ji užili, doufám, že se vám líbila, pokud ano, budu rád za jakoukoliv formu podpory a uvidíme se u nějakého dalšího videa, kdy myslím, že nás čeká Brand, kterého nejspíš budeme hrát na supportovi. Takže opět support, no. To se dá dělat. Mějte se krásně, ať se vám daří a zatím čau.